Žarojsku, Žarojsku, našu patronku, Moravsku, Moravsku. Aby nás Pán Bůh miloval, miloval, hříchy odpustil, nebe dal, nebe dal. Nic nežádá, jenom to samé, aby nás Pán Bůh miloval, miloval. Ale tam to bude narvaný.
Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. Milostrašeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha s vámi se všemi. Bratři a sestry, vítám vás všechny. Vás, spolubratry kněze, vás, představitele místních samospráv, vás, zástupců nejrůznějších institucí, organizací, spolků. Vítám vás všechny, obyvatele Vojkovic, vás, milé hosty, prostě každého z vás. Jsem rád, že můžeme společně oslavit slavnost svatých Cyrila a Metoděje a že při této slavnosti můžeme prožít také mimořádnou událost, kterou jistě žehnání z Bohu je. Na začátku poprosím úvodní pozdrav také. Přátelé, sešli jsme se, aby byl posvěcený tento zvon, který nám připomíná dva velikány, světce, svatého opata Benedikta a svatého biskupa Huberta. Jaký mají vztah oba k nám lidem v 21. století? Žijícím uprostřed Evropy, kam oba nikdy ani nevstoupili, ale to je náš omyl. Duchovní synové svatého Benedikta po staletí docházeli z blízkého benediktinského kláštera v Rajhradě do malých kostelů a ve Vojkovicích a v Žilochovicích. Tito oba neměli ve středověku své vlastní fary. Takže za utržení víry u nás vyčíme právě benediktinům, kteří s vírou učili naše předky i hospodaři na polích, zakládali vinice a vysazovali aleje ovocných stromů. Myslivosti, která v našem kraji na předním místě v Evropě učili naše předky žáci svatého Huberta. Máme vynikajícího bažantu a spárkaté zvěře. Nemáme lesy bez života, jak je tomu v některých zemích na světě. Tedy zhrneme-li to, tak kdykoliv uslyšíme hlas tohoto zvonu, mělo by nám to připomenout víru, racionální hospodaření na polích i vinohradech. Spolu s ekologickou myslivostí. Kéž to máme vždy na zřeteli, aby hlas zvonu nezněl nadarmo, hluchým uším nás nebo těch, kteří se budou starat o tuto část Moravy po nás. Přeji ti, abys nikdy nebyl přetaven na zbraně, abys nemusel ohlašovat katastrofy, vítej nás do života, volej nás k modlitbě a luč se s námi. Děkuji nejenom za úvodní slovo. Abychom mohli oslavovat Boha s čistým srdcem, nejprve s pokorou a lítostí. Přiznejme své chyby a hříchy, poprosme za jejich odpuštění. Vyznávám se. Thank you.
vás. Bože, ty jsi poslal našim předkům svatého Cyrila a Metoděje, aby jim hlásali evangelium slovanským jazykem. Dej, ať i my přijímáme s radostí tvé poselství a řídíme se jim ve svém životě. Prosíme o to skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Připisovala Bohu a ne nám.
Slyšeli jsme slovo Boží. Pozval,
abychom se znovu stali těmi Bohu blízkými a Bohu podobnými, abychom se stali Božími dětmi. Jistě přichází jako nabídka. Nechce nikoho nutit, vyzve. A tak někteří přijali a stali se Božími dětmi a někteří odmítli. Když Pán Ježíš odcházel, poslal své nejbližší do světa, aby toto slovo nesli celému světu. Aby je zvěstovali, aby učili, jak se má podle něho žít. A aby ty, kteří uvěří, skrze křest přijímali do církve. Mezi těmi, kteří přijali toto pozvání, byli také solunští bratři, svatí Cyril a Metoděj. I oni přijali slovo, stali se Božími dětmi, ale také přijali pozvání, aby jako dělníci toto slovo nesli do světa. Dostali jistě mimořádné dary. A tak mohli nést to slovo našim předkům ve srozumitelném jazyce a také v písemné podobě. Byla to jistě velká událost a i po staletích možná nejsme schopni docenit, co všechno se tehdy stalo, když bratři přišli na Moravu a přinesli slovo. Zvěstovali slovo, učili žít jako děti Boží. Myslím si, že dnešní slavnost má být především poděkování za ten dar slova, za dar slova, kterým je Ježíš Kristus, který nás přišel pozvat a umožnil nám stát se Božími dětmi. Dnešní slavnost má být také poděkování za solunské bratry, za to, že nejenom přijali slovo a podle něj žili, ale také, že toto slovo zvěstovali. Že je přinesli k nám na Moravu a že lásku naučili celý národ znát Krista. Slyšeli jsme ale v úryvku Evangelia, že Pán Ježíš, když posílá své učedníky, říká ženě hojná, ale dělníků má. Myslím si, že žijeme v době, kdy jakoby těch dělníků na Pánově vínici stále ubývá. Samozřejmě jsou to nejenom biskupové, kněží, jánové, nejenom ti, kteří zasvětili svůj život Bohu. Ale každý člověk se má stát dělníkem na Pánově vínici. A dělníků je málo. Těch, kteří mají svůj život zasvětit Bohu, i těch ostatních. A přitom je spousta těch, kteří se stali Božími dětmi, a těch, kteří třeba ve svátosti křesťanství se stali dospělými křesťany. Každý ten dospělý křesťan vlastně dostává dary Ducha Svatého proto, aby se zároveň stává dělník. Myslím si, že i ten odkaz svatých bratří měl být něčím, čeho si vážíme, nejenom proto, abychom si to někde vystavili, abychom na to vzpomínali, ale má být tak vzácný, abychom ji převzali a nesli. Když jsem slyšel, že tradice není uchovávání popela, ale předávání ohně. Možná, že někdy ten náš život začíná být víc podobný tomu uchovávání popela, než tomu předávání ohně. Být dělníkem na Pánově vinici, laikem i zasvěceným Bohu, znamená
předává oheň. Oheň Božího slova, oheň Ducha svatého. Tak myslím, že ten dnešní den, dnešní svátek má být takovou připomínkou pro každého z nás, že jako Boží děti, jako dospělí křesťané, nejsme povoláni k tomu, abychom uchovávali popel. Popel, který by zbyl z toho díla svatých Cyrila a Metoděje. Ale abychom předávali jejich oheň. Vlastně oheň Boží, který oni k nám přinesli. Každý jsme jiný, máme jiné úkoly, žijeme na jiném místě. A myslím si, že ten úkol předávat oheň máme každý z nás. Jak? Pán Ježíš pokračuje, proste proto Pána žně, aby poslal dělníky na svou ženu. Myslím si, že od tohoto můžeme každý začít. Jestli máme síly dělat velké věci, to vlastně je také Božím dílem. Každý těch sil jsme dostali jinak. Ale pokud jsme dostali dar modlitby, tak jsme dostali velkou sílu. A právě od této síly nebo touto silou bychom měli začínat. Když dnes slavíme svaté slovinské bratry, musíme také vzpomenout na Evropu. Když oni se stali spolu se svatým Benediktem patrony Evropy. A víme, že Evropa bývala křesťanská, ale možná mnohdy, když použijí ten obraz, který jsem řekl před chvílí, z mnohého možná zůstal a myslím si, že tam, kde chybí oheň, tam přibývá strach. A možná právě i to přijmout oheň a nést ho dál může být takovou obranou proti strachu. Možná, že strach je nad tím popelem, ale s ohněm se bát nemusí. Myslím si, že i velká událost žehnání zvonu je takovou událostí, která do tohoto zapadá. Že, jak už jsme tady slyšeli v krásném úvodním slově, i zvon promlouvá. Uvádí se obvykle, že své modlitbě, že oplakává zemřelé a že varuje před nebezpečím. Myslím si, že hlas zvonu je také takovým hlasem, který jakoby přinášel to slovo Boží. Není přímo hlasem, který by promlouval nějaké modlitby nebo citoval nějaké pasáže z Bible. Je hlasem, který přesto si myslím, že Boží poselství nese. A někdy v souvislosti s těmi strachy mi připadá jako zvláštní, že lidé v blízkosti míst, kde se zvoní, si často stěžují a snaží se jakoby zvony umlčet. Mám dojem, že tam, kde se umlčí zvony, tak nemusí být jenom ticho. Mohou se ozvívat časem jiné hlasy. Myslím, že je dobré, abychom nechali zvony znít, abychom jim naslouchali. Abychom slyšeli jejich pozvání k modlitbě, abychom slyšeli povzbuzení k tomu, abychom se modlili za zemřelé,
abychom slyšeli jejich burcování pro nějakou službu, pomoc ve chvíli nebezpečí. Máme rok Božího milosrdenství. Papež František připomíná skutky Božího milosrdenství. Modlit se za živé i zemřelé patří mezi skutky Božího milosrdenství. A určitě do té služby v případě nějakých nebezpečí určitě můžeme zahrnout mnohé další skutky milosrdenství. Když tady zaznělo, co všechno by ten zvon měl říkat, když bude znít, já bych možná si dovolil přidat ještě to pozvání k milosrdenství. Když právě v roce Božího milosrdenství dá-li Bůh začne znít. Možná na závěr, věřím, že i vy jste sledovali třeba přenos z Velehradské pouti. Mě tam mimo jiné zaznělo to slovo, které bylo v tom jednom závěrečném pozdravu o tom rabínovi, který říká, že tma končí a den začíná tam, kde v člověku, kterého potkám, poznám bratra nebo sestru. V úryvku dnešního evangelia ať ze tmy zazáří světlo. Myslím si, že i hlas zvonu nás může vést ze tmy ke světlu. A určitě především je to slovo, které nás zve ze tmy ke světlu, který zazářil jako světlo, který obrazně řečeno zapálil ty pochodně slova, pochodně ducha, které máme nést dál. Ať ze tmy zazáří světlo, když se tak stane. Vyznejme svoji víru. Věřím v jednoho Boha, běhne obřad žehnání tohoto zvonu.
Zvony jsou spjaty s životem Božího lidu. Jejich hlas vyzývá k modlitbě. Svolává lid k slavení bohoslužeb. Oznamuje radostné i bolestné události v životě celého společenství i jednotlivců. Kdykoliv se zhromažďujeme, poslušní jejich hlasu, buďme si vědomi, že tvoříme jedno společenství s Kristem a mezi sebou navzájem. Dnešní obřad svěcení, ať nám to připomíná. Bratři a sestry, Bůh chce zhromažďovat svou církev ze všech národů. Prosme ho společně. Bože, ty nás nepřestáváš svolávat, abychom spojeni působením tvého ducha šli společnou cestou ke spáse. Prosíme tě, vyslyš nás. Ty chceš, aby tvůj lid byl dokonalým znamením tvé přítomnosti mezi lidmi. Ty nás učíš mít účast na bolestech i radostech našich bratří, aby tak rostla naše láska. Ty nás dnes naplňuješ svou radostí a chceš, abychom byli hlasateli tvé radostné zvěsti. Přijmi, Pane, oběť této mše svaté za zemřelé Cyrila a Julii Nečasovi a zemřelou rodinu Nečasovu. Modleme se. Bože, tvůj hlas se už od počátku ozýval vnitru člověka. Zval k životu ve společenství s tebou, sděloval mu věci nevyslovitelné a povzbuzoval ho k úsilí o vlastní spásu. Jis přikázal svému služebníku Mojžíšovi, aby svolával zhromáždění lidu troubením na stříbrné trubky. A v tvé církvi vybízí lid k modlitbě hlas zvonů. Požehnej tento nový zvon. A dej, ať všichni věřící, až uslyší jeho hlas, pozvednou svá srdce k tobě, mají účast na radostech i žalostech svých bratří a sester a spěchají do kostela, aby se tam setkali s Kristem, naslouchali tvému slovu a předkládali ti své prosby. Skrze Krista, našeho Pána. Amen.
Zpívejte Hospodinu píseň novou, jeho chvála ať zaznívá ve zboru svatým. Ať se raduje Izrael ze svého tvůrce, synové Sionu, ať jásají nad svým králem.
prosíme tě, Bože, přijmi dary, které klademe na oltář a uč nás, abychom tak jako svatý Cyril a Metoděj hledali sílu k věrnému plnění tvé vůle v účasti na oběti tvého syna, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Pán s vámi, vzoru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, skrze něho jsi dal své církvi svatého Cyrila a Metoděje, aby pro ní žili, aby ji vyučovali slovem i příkladem, aby ji pomáhali svou modlitbou. A proto tě společně s anděli a se všemi svatými ustavičně chválíme a voláme. Pravdě jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého všemu dáváš život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů, toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry, Bohu jsme zvěstujeme.
nesmrtelné smrti tvého syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Zhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmíření. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvítější Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatými Benediktem a Hubertem a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevni ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Vojtěcha, pomocného biskupa Petra a Pavla, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry, všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splni naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm, jeho je všechna čest a sláva. Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče, ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Nebo tvé je království, i moci sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy,
ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, aby jsi ke mně přišel, ale řekni mi slovo a má vše je uzdravena.
Modleme se. S vírou ve tvé vítězství a v tvůj slavný příchod přijali jsme, Pane, tvé tělo a tvou krev. Dej nám na přímluvu svatého Cyrila Metoděje, ať jsme všichni spojeni v jednotě víry a lásky, abychom v den soudu stáli po tvé pravici, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Milí spolubratři, dámy a pánové, bratři a sestry, naše bohoslužba končí. Apoštol Pavel nás neustále vybízí, abychom byli vděční. Tak právě proto chtěl jsem vám všem poděkovat především za vaši účast, za vaši přítomnost, za vaši modlitbu. Své poděkování skládám do rukou našeho rodáka monsignora otce Václava Slouka. Otče Václave, srdečně děkuji, že jste vždycky tak obětavý, neustále myslíte na svou farnost a na faráře Židlochovského, který vás neustále trápí. Srdečně děkuji. Děkuji především za vaše slovo, za to připomenutí, že jsme božími dětmi, že ten dar víry nesmíme jenom uchovávat, ale musíme ho neustále předávat. Ať nám o tom připomíná neustále ten nový zvon, Benedikt Hubert, za který ze srdce svého děkuji tomu, kdo zasponsoroval, to znamená panu Čupovi. Benedikte, srdečně ti děkuji za tak vzácný dar. Dar, který má nám neustále připomínat, aby v našich rodinách, v církvi a vládl i pokoj a láska. Abychom byli milosrdní, nejenom v roce Božího milosrdenství, ale neustále, ale abychom byli milosrdní. My dobře víme, že zvony nezvoní pouze v jeden den v roce, tak je to na Velký pátek, kdy na kříži umíral Kristus, tak mám velkou radost, že už, myslím, že během dvou týdnů ten zvon vydá ten krásný zvuk a připomene, že Vojkovský kostel žije a že v tom kostele žije i Ježíš, žije i v našich srdcích. Takže musím ještě počkat dva týdny, až najde tou svou cestu tam nahoru, na věž, a myslím, že to všechno dopadne během dvou týdnů. Už bude sfinalizováno. Moji milí, všichni, kteří jste přispívali na automatiku zvonu a posílali jste peníze na ten transparentní účet, který jsme měli otevřený, srdečně vám děkuji, kteří jste přispívali, a pak vás všechny, i vás, milí spolubratři, i vy, kteří jste tak obětavě přispívali, zvu na pohoštění do Lombardy. Poprosíme otce Václava Boží požehnání. Já jenom jsem rád, že jsem tady mohl být. Moc děkuji za pozvání. Děkuji za ten zvon a snad jsem nenaháněl trošku nějak hrůzu nebo nerozmnožoval ten strach, který se občas objevuje. Víte, chtěl jsem jenom připomenout, že ono jsou věci, ve kterých není střední cesta. Buď nebo. Buď slyším slovo, anebo ho neslyším. Buď podle něho žijí, nebo podle něho nežijí. Střední cesta, taková nějaká ta pohodlná, jednoduchá, bez nějakých velkých závazků, ta prostě neexistuje. A tak ať nám Bůh provází svým požehnáním, ať žehná jim našim blízkým, všem, na které myslíme, se kterými se setkáváme, ať nám pomůže jít cestou, která jediná vede ke štěstí. Pán s vámi. Jste hlavou.
požehnej vás všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. A díky všem.
děkovat. Thank you.